To byla ukázka číslo 3. Ti tam zasávali s podobným strojem, jak teďka budete moci vidět. Byla to Volkova 16 z roku 1940 s čerpadlem Sigmund, který se vyráběl tady nedaleko v Lutině. A jak mě tady napovídali přes rameno, tak jeden z těch zasahujících byl asi dneska nejstarší. Byl to 75-letý pán, takže klobouk dolů tady v tomhle počasí.